Ahoj vážení přátelé, vítejte u další recenze Reskofobie. V poslední době se nám objevila velká spousta her žánru Roll and Write, a to i na českém trhu. Jmenujme si například Railroad Inc. či Vítejte ve svém vysněném domově. Ve hrách tohoto typu máte vždy na začátku kola nějakou náhodnou událost, může to být otočení karty či hot kostkou. A následně se hráči snaží z daného vytěžit maximum pomocí toho, kam a jak danou informaci zakreslí na svém hracím plánu. Kartografové na tom nejsou jinak. Ostatně podívejte se, jak se hra hraje, no a já pak na konci ještě připojím své hodnocení. Hra je rozdělena do čtyř ročních období, v rámci kterých se hráči budou snažit pečlivě zmapovat přidělené území a získat v průběhu hry co nejvíce vítězných bodů jaro léto podzim i zima trvají vždy několik kol konkrétně do té doby dokud součet hodnot na otočených kartách nedosáhne či nepřesáhne hodnoty uvedené u každého období Během herního kola musí hráči vždy zakreslit území z otočené karty. Často mají na výběr z více typů či dokonce tvarů, a každý hráč může zvolené území zakreslit kamkoliv na své mapě. Jakmile nastane konec ročního období, rozdělí se vítězné body dle podmínek, které se nalosovaly během přípravy hry. Na konci jara se vyhodnotí bodovací karty A a B, na konci léta B a C, podzim C a D a nakonec zima D a A. Každá karta se tedy během hry vyhodnotí celkem dvakrát. Bodovací karty mají své kategorie a jednou budete bodovat lesy přilehlé k hranici vašeho území, jindy rozsáhlé vesnice, pak pole umístěná vedle vodních ploch a vodní plochy vedle polí a nakonec třeba celé zastavené řádky či sloupce. Důležité jsou i mince, které můžete získávat z karet, ale také tím, že obestavíte hory na svém herním plánu. Získané mince si můžete zatrhnout ve spodní části mapy a každá mince vám dá na konci ročního období jeden bod. Ve hře mohou nastat i dvě velmi specifické situace. Pokud se na začátku kola otočí tato karta, musí hráči své následující území zakreslit přes ikonu ruin. Pokud nejsou na jejich mapě žádné ruiny dostupné, mohou si zakreslit jen pídi území o jednom čtverečku. Do balíčku terénu jsou zamíchány i karty nepřátel. A tak z nenadání můžete čelit nájezdu goblinů či útoku koboldů. Každé podobné přepadení funguje tak, že musíte poslat svou mapu soupeři po směru zobrazených šipek a on vám do mapy škodolivě zakreslí krvelačné příšery a pošle vám zpět. Na vás pak je nepřátelé obklíčit, tedy obestavět libovolným územím, protože jinak vám budou na konci každého ročního období brát cené vítězné body. Na konci zimy se sečtou všechny body ze všech předchozích období. A jak asi očekáváte, hráč s nejvíce vítěznými body se stává vítězem hry a je prohlášen za královského kartografa. Kartografové jsou hrou, která není nepodobná některým předchozím titulům. Herní atmosférou určitě připomenou Vítejte ve svém vysněném domově, kterou na českém trhu vydávají Rex Hry. Kteří zároveň nedávno oznámili, že vydají v češtině i kartografy. V čem se tedy tyto dvě hry liší? Inu zejména v hráčské interakci a v dlouhodobém plánování, ale jinak jsou hry poměrně dost podobné. Ostatně obě využívají karty nikoli v kostku. Nejsou to tedy v pravém slova smyslu Roll and Write, ale spíš Flip and Write. Kartografové mají z mého pohledu moc hezké téma. Zakreslování mapy prostě dává pro daný žánr smysl. A během testování jsem viděl spoustu map, které byly pomalu uměleckým dílem. Samo pokud máte ve skupině tvůrčího hráče, který si bude chtít na stromy v lese nakreslit i veverky, může vám to protáhnout lirní dobu. Ale v základu dáte kartografy do 40-50 minut v libovolném počtu hráčů a to je slušný výsledek. Ve hře převažují taktická rozhodnutí. Tedy otočí se karta v ten okamžik se musíte rozhodnout, kam a jak dané území zakreslíte. Samozřejmě musíte brát v potaz bodovací karty a fakt, že třeba první kartu bodujete na začátku a následně na konci hry. Musíte se tedy na to připravit a vítězné body se na sebe citelně nabalují. První kolo je spíše takovou rozcvičkou oproti tomu, co získáte z kola posledního. Přesto hra působí tak nějak spontánně. A na tom není vůbec nic špatného, nikdy nevíte, kdy se na vás vrhnou goblini a pokud se tak stane, budete muset co nejlépe napravit škody. Hra má jako jedna z mála v daném žánru velmi příjemnou a osvěžující interakci mezi hráči. Neoznačil bych ji však jako vyloženě svinící, protože hráči se v jeden okamžik pohledou všichni navzájem. A tak je to spíše další zdroj nepředvídatelného a něčeho, na co se musíte herně adaptovat. Dlouho jsem přemýšlel, zda mě více baví vítejte ve svém vysněném domově či právě kartografové. A asi se nedokáže rozhodnout. Kartografové mají spontánnější zábavu a na svou mapu budete na konci hry právě hrdí. Navíc si hru můžete trochu stížit použitím druhé strany mapy, kde se nachází velká propast. Na druhou stranu vítejte ve svém vysněném domově má i, řekněme, strategický rozměr, kdy plánujete s ohledem na další kola a napětě očekáváte, zda se vám podaří realizovat vaše plány. Je tam velmi silný element push your luck, tedy pokoušení vašeho štěstí, kdy můžete jít do rizika a může se vám to adekvátně vyplatit. Což vyvolává celkově větší napětí ve hře, než můžete pocítit právě v kartografech. Je to tedy rozhodnutí, zda si dát pivo a preclík či pořádnou večeři. Aspoň tak to vnímám já. No a protože někdy mám chuť na to a někdy mám chuť na ono, rozhodl jsem se, že si nechám ve sbírce obě, protože mi to dává smysl. Každopádně kartografové jsou dle mého názoru jednou ze nejlepších roll and rider na trhu. A jejich zábavnost leží hlavně v interakci mezi hráči a v tom, že vám vzniká mapa, na kterou budete rádi vzpomínat. <laughs> tak ať se daří.